Myslím, že už není potřeba dodávat cokoliv jiného, než jenom, že zdravím u finální části naší Let's Play série na hru Rage a sakra, vždycky je to takový divný pocit, když končí naše nějaká série, protože když tu hru hrajem, tak je to vždycky prdel a pořád bude další část a bude další část a bude to ještě větší sranda, jenže pak najednou už nejsou další části, už prostě najednou ta sranda končí a místo toho to vystřídá takový pocit smutku a prázdnoty, protože se musíme přesunout k něčemu novému a podobně. Tohle to platí na všechny hry, teda až samozřejmě s čestnou výjimkou Dark Souls, protože u té sračky to je přesně obráceně, tam to je pocit prázdnoty a utrpení, když to hraju a potom najednou takový osvobození, když to konečně mám za sebou, to pak můžu jít do Poní Kolendu a podobně. Nicméně teď se budeme soustředit na Rage a na tenhle ten takovej lehce tragikomický konec, který tady bude. Ale to vám nebudu spoilerovat, to si budete muset udělat obrázek sami, protože já si nejsem jistý, jestli jsem úplně pochopil všechny mozkový pochody, který vytvářely tuhle tu hru, speciálně právě ten její závěr. Taky doufám, že moje monarcha tady vydrží ten průjezd tohle z toho lokací, jelikož finální mise zní prostě a jednoduše. Zaútoč na zasranou metropoli. Teda tam je jenom ta metropole, ne ta zasraná, ale tak to je pro efekt. Takže musíme se vydat k jejím branám, což by mělo být přesně tady. Tady se dokonce hrajou i nějaký demoliční závody, ale jak jsem říkal, k tomu jsem se nedostal, takže já tady použiju svůj. Co to je, to je plazma kanon nebo něco pulzní dělo, nevím. Myslím, že něco s pulzním. Oni to mají taky, akorát, že ne samozřejmě tak silný. Já je tady takhle tím nádherně vystřílím na jednu ráno, i když to jsou takový velký opancéřovaný černý dykové. Sakra, černý opancéřovaný. No dobře. Tomu se nebudu dál vracet, to byl jenom náhodný výplot mojí fantazie a tady let's fuck je. Yeah. Použij šifrovač kódu a otevři si přístup do ventilační šachty, to je ale kurva velká ventilační šachta. To tady určitě bude velká spotřeba. Oh yeah, Capital Prime. Na to jsme čekali. Na tohle to jsme čekali. A tohle je teda ta slavná, nebo spíš neslavná finální mise Rage, u který, když si to ty hráči, většina z nich dohrála, tak si říkali, co to kur? No ale, dobrý je, že tady máme tohleto, tenhle pulzní kulomet té pravomoci, protože ho máme jenom na tuhle jedinou misi. A samozřejmě, jak jsem ukazoval, myslím, teda doufám, že jsem to ukazoval na konci předchozí části, tak jo, náboje do BFGčka, který se tady je takhle sbírat s pomocí i toho normálního střeliva. Tak tahle zbraň se dá v podstatě přeměnit na BF-ko, teda BFG, což je Big Fucking Gun, to všichni vědějí. Ono to má teda asi nějaký jako jináčí název, ale stejně tomu všichni říkají Big Fucking Gun už od prvního důmu, takže tady není co řešit a... Uděláme tady nějaký... to jsou ty... Výborně. Vypadá to, že už byli It's on! It's fucking on! Takže dámy a pánové, teďko tady máte stupenku v podstatě na non-stop masakr, tato mise neskončí, nebo v této misi se nepřestane střílet do té doby, dokud ne, že všechno nebude mrtvý, ale do té doby, dokud já se nedostanu tam, kam se potřebuju dostat a... Ajajajajaj, bezpečnostní brány byly aktivovány, no tak to bych se na to měl podívat. Je dobrý, že tady je spoustu munice, spoustu kreténů na odstřel, akorát tady chybí tak nějak nějaká větší výzva, ale toho vidíte za chvíli sami a já si vezmu asi tu pulzní pušku, protože sice třaskavý střely jsou cool, to ví každej, vypadní už kurva. Je to vůbec zničitelná sračka? Možná by měli vytvářet svoje zbroje jenom z tady z těch průzkumných sond, ten samý materiál, co se používá na ty sondy, tak by měli udělat na ty zbroje, protože to vypadá, že jsou kurva nezničitelný. Tak, pulzní střeliva pravomocí, tak to trošku rozjedem. Rotační zábava je vždycky dobrá zábava. Myslím si, že jako kýžený efekt se rozhodně dostavil. Já akorát, tady by někde do toho měla být vždycky munice, takový červený kotouče jsou... Čurák! Tohle to jsem nemyslel, tak moment, tak to zrovna přepojíme a vám ukážu pořádný peekaboo, náboj do BFGčka, fuck je, tak pojď roztáčej to, roztáčej to. Není potřeba říkat něco dalšího, protože prostě jakmile se před vás něco postaví a vy to trefíte, tak už to tam nebude stát, už to tam prostě nebude, to ani nebude, že to bude mrtvý, to už prostě přestane existovat po tom, co vystřelíte tu kouli. A tady to je, tohle je standardní střelivo. Myslím, že by ho tady mělo být dost pro všechny, takže... Jo, to jsem rád, že máme zase plný náboje. Teda ne plný náboje, ale rozhodně plný zásobník a to mě osobně ke štěstí stačí. A
Sakra hoši, dneska nějak odolnějíc, ne, než obvykle. Ale to je možná kvůli tomu, že jsem se trošku... Já se s tím vůbec zaměřovat s touhle sračkou? Ne, já jsem si myslel, že ne. To by byla trošku blbost, tak. Super cool high-tech, pohybující se platformy. To je aspoň dostatek času na to, aby jsme si tady přebili svůj arzenál. Co vůbec jsem si vzal? Jasně, jistě, no samozřejmě. Dobrý, co myslím, že jsem spokojený. A je, tady už budou mutanti, že jo? Tady už budou ty autoritácký slavný mutanti, který, spoiler alert, asi tak 3 sekundy dopředu, vydeřejí úplný hovno. Tyhle ty parchanti, tohle to měl být postrach. Celý ty autority, když už ne ty autoritáci samotný, když jsme poprvé zrejpovali v té věznici a podobně, jsme jim tam dali takový ty vězeňský kudličky z kartáčku na boty, tak jsme jim tam pořádně tam propíchali, spadlo jim mejdlo a hnedka to bylo, že všichni známe ty příběhy, někdo dokonce z první ruky. Ještě, že jsem neměl takový štěstí. Jo, jsem ještě nemůžem, kurva. No a tohle to jsou ty slavný mutanti, který jsou přímo od té pravomoce, oni si je takhle vyzbrojili, dali jim vždycky do jedné pracky bouchačku a do druhý, já nevím co, asi tam nic, jo, ha, oni by budou dávat radši hlávky, to je taky samozřejmě 100% legitimní metoda, a mně právě došla munice a BFku tam nebudu dávat. Takže moment, vezmeme něco s menším kalibrem, stejně by to na ty kurzburty mělo stačit. No a tohle to jsou ty super extra nabušený parchanti, ze kterých mají všichni nahráno. Nexus, jdeme zničit jejich Nexus, jo? Zajímavý. Tak jo. To je mnohem lepší. Teď si nejsem jistý, kudy... Jo, teď pojedeme výtahem, že jo? Že jo? Pojedeme výtahem. Jo, to je ono. Tamhle myslím v tom finálním patře, tam už to půjde zničit, takže my se tam musíme teďko postupně prostřílet, provést, probojovat, prokouřit. Metody jsou samozřejmě různý, to si musíte každý vybrat sám, co vám sedí. Tak, nějaká další munice, to se bude hodit, tady je ten čudl velký zelený, určitě musím... Šižiš! Zkrátka tohle je ta armáda mutantů, který se všichni báli, protože jich má být opravdu strašně moc a v síle teda v počtu je síla, ne, že v síle je počet. Kurva, to by byla pičovina. No a tyhle ty parchanti teda... Tyhle parchanti tady měli, oni lezou, tady mají svůj vlastní spawn box, jo? To je vaše domovská krabička, tady jste se narodili, co to tam je zase? Já myslím si, že tam je ten vel... Nehází po mě granáty, nebo ti to... Ale jo, granáty, kolik jich máme? Máme výbušný autíčka dokonce, já jsem je nikdy moc nepoužíval, až na tu misi, kde to je vyloženě nutný, že oni jsou takový neúplně praktický, když tady pak na vás ještě nabíhají tyhle kreténi, tak není zrovna dobrý si tady rozdělat piknik, jenom abyste si pustili skurvený autíčko, ale já to stejně udělám, protože jsem kretén. No a oni do nich ještě střílejí, tak to už je vůbec na hovně. Zmrdí zasraný, to bylo za moje předchozí. Jo, tady to je takovýhle kill koridor, že tady jde... Co to zase... Ježiši! Jak jsem říkal, jejich síla je v počtu a to možná bych asi taky měl strach, jelikož ty čupky jsou tak otravný, že já bych se radši sám zastřelil, než abych jim vzdoroval. Vyzkoušíme, jak si budou tady... Tu stoprtky na jednu ránu nefungujou? No, do hlavy jo. Ale stejně. To znamená, že jsou docela odolný. Hele, to se potřebuju, kde mám tu LKQR? To jsem nemluvil... Tohle to je to, o čem jsem mluvil. Potřebuji tam zrovna novou munici, když už jsem si ji sezbíral. Oh, ono to je offline. Už ne. Bude ještě někdo, nebo jedeme? Jedeme nahoru. Nebudeme čekat na to, až se tady vyprdělí celá jejich armáda, když přece jenom jsme v hlavní centrále, jsme v tom... Já vždycky zapomenu, jak se to jmenuje. Capital Prime se to jmenuje, ale v češtině ten překlad to vás nemusí zajímat, protože já si ho nepamatuju. Víme, že to je Capital Prime a to je důležitý. Tak tady určitě budou zase někdy další zelený čudlíky a samozřejmě spousta těle z těch hlimejžďů v armoru. Já bych na to potřeboval solnou munici, moji oblíbenou, speciálně v Crysis 2 a 3, protože tam jsou taky hlimejždi, tam jsou ještě větší hlimejždi. Tyhle ty mají docela ještě pevnou strukturu, tam v Crysis tam jsou to úplný rozteklíci, tam to je jak růžový nanuk, který někdo zapomněl trošku přimrazit. Myslím, že už jsme blízko, tady to pojede jenom... Ona tahle finální mise je relativně krátká, ale to je teprve jenom jako první nedostatek, nebo respektive ne úplně nedostatek, ale ta část, kde to úplně totálně zrujnovali.
Tak, jo, tady je velký zelený čudlík, jasně. To je dobře, vnější jádro budeme potřebovat, teda oni ho nebudou potřebovat, my ho budeme potřebovat zničit. Jo, my posouváme tu platformu a tady nahoře už by to... Já se to nevyznám. Já jenom vím, že někde už... A ne, on se to jenom přejde. Tady určitě bude velký zlej parchan, protože tady jsou náboje do BFGčka. Tyhle ty kluci, to je v pohodě. A kurva! No jo, pořád! Člověk si ani BFGčko nenabije. Tu prdele, kam ten svět spěje. Kurva, držte hubu. Přemýšlím. Žích, ale vážně je požehraně, to se musí nechat, no. Ten počet, ten se jim vážně povedl. Tak, už tam jde. Náš pan Tony Stark a jeho militantní War Machine verze. Tak, asi tolik k tomu. Ty to chceš taky? A tak proč ne? Já tý munici mám, no, poslední tři náboje, ale... Překvapivý je, že to sice vymete úplně všechno v tom dosahu, ale mě to snad ani neškrábne. To je zajímavý, to se vyplatí, to je taková věcička, se kterou by se úplně luxusně dělali sebevražený atentáty a dokonce by ani nebyli sebevražený. To by bylo něco. Tak, teda, to by nebylo něco. Teďko dostanu ban za to, že tady propagují terorismus. Ježiš! V klidu, kluci, v klidu. Všichni se vrátíme do svých homeboxů. Mějte pěstou trávu v těch homeboxech, je mi to jasný. Někdo doma pěstuje v homeboxech trávu, někdo tady prostě pěstuje mutanty. To je vlastně jiný kraj, jiný zvyk, do prdele, teda jiný kraj, jiný mrav. Abychom mohli střídat i jinak, ono, vždycky když jim dáte do té hlavy, tak oni se takhle otočejí, jakože se s váma nebavějí. To se urazili, čupka, tenhle ten se neumí urazit. Tak to jsem trošku přesral, teda on mě přesral, no nic, ale tak... Já samozřejmě jsem ten, kdo chčí je nejveš, a nejdál, takže... No jo, ono si spousta synáčků myslí, nebo dokonce i třeba přehčijou svoje fotříky, ale taťka je prostě vždycky jenom jeden. No výborně. Další žužlavý náboje, ještě k tomu hezky, jak mají vždycky ten odlesk a všechno, čekaj, abych tam, kolik mám nábojů do BF. Jenom poslední, jak to musíme pošetřit, kdyby se objevil nějaký opancéřovaný. Hajzla, dá výborně zelený tlačítko, to je moje. A počkej, to už bude ono. Jo, to už je ono. Závěrečná vysílací sekvence, to je ono. My potřebujeme, aby teda všechny ty archy, které jsou spožděný tím generálem, který vede tady tu authority, tak my potřebujeme, aby se to spoždění deaktivovalo, aby všechny archy vypluly na povrch a my z nich mohli postavit novou armádu nanotritových bojovníků. Tak další zelený čudl. Teď budeme muset čekat, než se aktivují ty dva postraní. A to by mělo být všechno, protože potřebujeme propojit všechny ty tři. Jo. Ale to nebude samozřejmě tak jednoduchý, nebo teda... jednoduchý to celkem bude, jenom... Že nás to nenechají udělat najednou. Upřímně, z téhle části už mě trošku bolej oči, jakož to tady všechno tak nějak svítí a já to nehraju zrovna za dobrých světelných podmínek, takže si asi skurvím zrak. A to není dobrá věc, to není vůbec dobrá věc. A nebo z toho budu mít ještě při nejhorším LSD trip a to už je taky špatná věc, ale to už je subjektivní. Ha? Jo, dobrý, dvě máme propojený, teď ještě, aby se jak tohle. Jsme offline, to je špatný, to je hodně špatný, budu mít abstiáček, kluci. Ty kráso! Já, tak oni parkourujou. Skvělý. Výborně. Už to tady kompletně protáčí, teď ještě budeme čekat, ne, to už je online, to je online. Tamhle to se teprve zapojuje, tady pak ještě bude určitě, ne, to už je taky. To je ale zajímavé ovšem. To je ovšem velice zajímavé. Že by se už poštěstilo, že tady už jenom vykosíme Tam není žádný čudl. Myslím, že no všechny už jsou online, až na tu, ne, tady ještě jeden koukám. Co pořád? To jsou vážně nenažraný čupky. Počkejte kluci, tady trošku pistolní činy ještě do posledních minut hry. Nebo kolik nám ještě zbývá, možná to už bude jenom pár sekund, bude pak už bude finální cutscéna. Tak. To snad není pravda, ty třeskový střely fungují úplně nejlíp ze všeho, co tady mám snad. Protože ty žužloidi úplně
Je to úplně rozpráškuje všude okolo, rozhazuju tady rukama a nohama až 10 metrů daleko. Tak už? Výborně, můžeme to odeslat? Yes! A je to doma. Takže se teď podíváme na finální filmeček, že jsme úspěšně zaútočili, jakožto jeden jediný chlap jsme zaútočili na místo, na který nikdo se neodvážil předtím zaútočit. Ani klidně prostě s půl tuctem nebo s tuctem chlapů, tak já jsem to tady úplně sám i bez nějakého většího odporu zvládnul, ale o tom budu mluvit za chvíli. No a tohle to bylo ono. Tady máte Johna Carmacka, vedení technické stránky, takže máme tam jeho jméno, to bylo jediný, který mě v titulkách zajímalo. A můžeme asi dát pokračovat, protože předpokládám, že tady nepotřebujete tohle to číst. Takže nás to vrátí zpátky do hlavní obrazovky, no a to bylo celý. To bylo vážně ono. Tam už není žádný další konec, není tam ještě jako něco za titulkama, teda to si nejsem jistý, to jsem nekoukal, ale jo, to bylo ono. Já když jsem to viděl, tak jsem si taky říkal, jestli to jako myslej vážně, jako prostě jo, Rage není hra založená na příběhu, když jsem taky samozřejmě říkal ten Carmackův citát hnedka někde v první nebo druhé epizodě o tom, že příběh ve střílečkách je stejný jako, jako příběh třeba v pornu, ale stejně jako tenhle tohle finál, že vás pošlou konečně na tu sebevražednou misi, na tu finální misi, kde všechno zničíte, vy tam zapojíte tři panely. Pošlou na vás pár mutantů, který odstřelíte brokovnicí, kterou dostanete během první hodiny hraní, akorát si do ní vyrobíte třeskavý náboje a nemáte absolutně žádný problém jako na střední obtížnost a myslím, že ani na vyšší by to s obvazama, který jsem skoro snad ani pořádně nepoužil, nebo pár jo, no ale tak by to nebyl vůbec problém, takže a ještě k tomu prostě se akorát vynořejí, tam je cutscena, že se tam akorát vynořejí ty archy, že se jedna otevře, kamera zajede dovnitř, to jste viděli, no a to je finále. Prostě finito, vynořili se archy, pravomoc padla, máme nanotritový bojovníky, který jsou 106 let zmrazený a teďko tady všichni vylezou stejně jako já a budeme, já nevím, asi tady nastolíme klid a mír. Já nevím, no, mně to přišlo takový, ten příběh by mě ani tolik nemrzel, protože když tam není jako už od začátku pořádný příběh, tak vás ani nesere, ale že to finále je takhle odfláklý, ta finální mise, že tam projdete 3-4 takový koridory, kde jsou autoritáci, který už jste viděli, no a mutanti, který sice jste je neviděli, ale stejně jsou jako, to není žádnej novej jako nějaký originální nebo obtížný protivník, tak je prostě jenom rozhadrujete na hadry. Zajímavý sloveso. Ale, že tam, co mě nejvíc mrzelo, že třeba to finále během zapojování těch tří, že byste to třeba zapojili a pak by tam přišel boss fight, nějaký pořádný boss fight, někdo fakt opancéřovaný, někdo s životní čárou až od z levý půlky monitoru do pravý půlky monitoru, prostě pořádný boss, jako ono, v tom Rage tam ani nebylo moc těch boss fightů, byl tam ten cápek v garáži, pak takový ten obr v tom městě a ještě jeden nebo dva další, jo, ale že třeba prostě tohle finále. Tam konečně zapojíte to, co zničí celou tu metropoli. No a nestane se vůbec nic, nikdo vám v tom ani nepřijde zabránit, pošlou na vás asi tak 12 mutantů a jakože, a jinak je mi to uprdel, že to tam celý vybouchne, nebo že tím spadne celá ta naše autorita. Co se dá dělat? No prostě byl lepší než my. Žádnej boss, nikdo. Že tam ani není jakoby, že tam chybí nějaký hlavní záporák, vy tam sice, oni tam mluvějí, asi tak dvakrát je tam zmíněnej nějaký ten generál, já už nepamatuju, jak se jmenuje, ale ten, co jakoby spozdil tajně
vlastně ty archy, že se nevynořily vlastně a kvůli tomu mohla ta autorita převzít vlastně tu vládu nad tím, co zbylo z té země po tom dopadu toho meteoritu, protože se nevynořily ty archy ve stejný čas a on je vlastně spozdil, no a my jsme tam přišli, aby jsme se postarali o to, aby se vynořili, že jo. No a tenhle ten generál, proč to nemohl být finální boss, nebo proč s náma nemohl třeba mluvit nějaký jako dialogy, že my bychom tam vlezli a víte, co taky ty tvrdňácký hlášky, že by celou dobu tu finální misi s náma mluvil, no a pak bychom se s ním utkali. Jako aspoň tady jsem to prostě zapojil, vynořilo se to a nemám jako vůbec pocit, že bych tu hru dohrál, nebo jo, dohrál jsem ji, ale není tam prostě, že když dohrajete nějakou hru, tak buď prostě vám ukápne slza, že váš hrdina už tam je starý, nebo umřel, nebo prostě nějaký smutný, nebo to, nebo takovej jakože hořkej konec, nebo prostě jste zdolali něco fakt drsného a zvládli jste to, tak zase máte takový vítězoslavný pocit a tady po Rage máte prostě prázdno v držce, tady je to zvláštní. Nicméně, jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu, tahle série byla myslím, že docela dost dobře sledovaná, čekal jsem to mnohem horší, že jako byly na to takový rozdělený názory, ale kvůli tomu taky točím vždycky aspoň teda, nebo takhle, snažím se točit dvě hry současně, takže ty, kterým přišlo prostě Rage jenom jako tupá střílečka bez příběhu, tak se vlastně teďko dívají na Zaklínače prvního, tam mají zase příběhu vážně, v podstatě obrovskou nálož, takže ty jsou spokojený, no a vy co prostě chcete tuhle střílečku, tak jste se dívali tady na Rage, takže oceňuju to, že samozřejmě vyjádříte svůj názor a proto se snažím vždycky točit dvě hry, které jsou od sebe jako aspoň nějak trošku odlišný, aby si každý vybral aspoň jednu, že jo, když ho to prostě něco nebere nebo takhle. Což se daří, takže to jsem celkem rád. No a jinak kdybych měl dělat nějakou teda recenzi, jako vždycky dělám jenom tak rychle svoje dojmy a nějaký hodnocení téhle hry, tak Rage. Není to vůbec špatná střílečka, to střílení, to samotné střílení se mi líbí, je to dobrý, je to hlavně i odlišný než ostatní střílečky, hlavně díky tomu, že tam máte vlastně jinečí systém toho léčení pomocí těch obvazů, můžete si tam craftit ty věci, máte tam dost zbraní, dost různých druhů munice, i když pak už mě trošku mrzí, že tam není jako víc typů těch enemáků, že je to takový na jedno brdo, že tam jste viděli, že to jde proběhnout s tím kalachem a s brokovnicí, že já jsem tam fakt prostě třeba sprintil a kosil to a není to, jako mohl bych si to dát na vyšší obtížnost a pak by to třeba jako byla výzva, ale já nevidím výzvu jenom v tom, že se zvýší počet životů enemáka nebo jeho damage, jo, takže a ta obtížnost by měla spočívat v takový jako zákeřnosti v reakcích, jako to je třeba u Dark Souls, že jo, ne jenom v tom, že někdo má prostě přehnaný množství poškození nebo životu, to nepovažuji jako zvyšování obtížnosti, ale o tom teďko nebudu mluvit, ale to Rage jinak, jako po grafické stránce to neurazí, není to rozhodně špatný, funguje to v pohodě a vedlejší mise jsou teda fakt nic moc, hlavní linka na nějakých těch, nevím kolik, mě to zabralo na první dohrání, nějakých 8 hodin nebo kolik. Nejsem si jistý, plus ještě ty závody. Závody jsou taky celkem jako slušný, když je to takový, já nevím. Mně to přijde to Rage takový strašně nedodělaný, že má jako že mělo obrovský potenciál, že tam prostě byl ten otevřený svět, tak bychom tam mohli dát postoj, mohli bychom tam dát třeba i statistiky, trošku vylepšit ty závody, že by tam mohla být i jako kariéra závodnická, pak ty vedlejší mise propracovat, že byste za to třeba dostávali zbraně nebo nějaký nový nákresy. Takhle tam je od všeho něco, ale nic není dotažený úplně do konce, až na to samotné střílení. To je jako podle mě v pohodě, ale máte tam auto a můžete s ním jezdit volně po té krajině. Jenže to nemá moc smysl, protože tam v té krajině prostě nic není, kromě těch sond, který můžete rozjet, že jo, ve vzduchu, tak tam není jako důvod, proč jezdit po té krajině. Sestřelit si tam pár banditů, co tam jsou taky ve vehiklech, to je všechno, že jo. Jinak prostě tu volnou krajinu použijete jenom kvůli tomu, abyste z toho města dojeli na misi a zase zpátky. Jinak by to tam vůbec nemuselo být, takže je tam vlastně volný prostředí, ale není důvod k tomu, proč by tam jako mělo být, protože je relativně víceméně zbytečný, až na ty sondy a ty přestřelky a že si můžete chvilku zajezdit. Závody tam jsou taky, abyste vyhráli lepší auto, který potřebujete k dokončení hry, protože jinak vás tyhle ty silný na konci roztřískají. Takže musíte jít ty závody a akorát si vylepšíte svoji káru, proč? Jenom abyste prostě vydrželi tu palbu a dojeli zase na místo té mise. No. Pak tam máte to kraftění, že jo, to je docela pěkný, ale viděli jste, že já jsem si tam mohl vytvořit kolik asi tak 10 věcí, možná obvazy, munici a to bylo tak nějak jako víceméně všechno, pak ty výbušný autíčka a prostě to, takže je tam prostě inventář a proč?
Sbíráte tam tři prdele věcí a pak se vám to akorát všechno hodí jako malý předmět, jako harampádí a jenom to prodáte. To můžete už rovnou sbírat jenom peníze, že jo, takže mně to přišlo, že oni tam chtěli dát hodně prvků do té střídačky, aby to nebyla prostě jenom koridorovka, tak tady máme auta, máme tam volný prostředí, máme tam inventář, máme tam spoustu věcí, máme tam věci, které si můžete sami kraftit, různý druhy munice, ale všeho, z každý tým možností, tam je jenom hrozně malý vzorek, takže to je asi takovej můj pocit, takže kdybych měl dát rage hodnocení, tak bych dal asi tak 7 z 10. Rozhodně jsem se nenudil, ale strašně mě spíš mrzí, že jako hra od id Softwareu, která měla prostě velké možnosti, měla velké ambice, tak nakonec skončila takhle jako taková jo dobrá jednorázovka, na kterou později prostě zapomenete, že jste ji tak nějak vůbec hráli. Což mě fakt mrzí, no. Ty možnosti tam byly, akorát, že se prostě vůbec nevyužili. Mně to přišlo, jak kdyby to prostě nestihli dodělat. Jak kdyby už neměli čas, tak tam vždycky hodili k těm závodům jenom pár tratí, které jsou obrácený. Tam máte jednu trať, třeba tu zaprášenou osmičku a jedete ji. Nejdřív jedete normální závod po směru, pak ji jedete proti směru, pak ji jedete po směru s rotačákama, pak ji jedete proti směru s raketometama. A máte čtyři závody na té jedné samé trati. To je prostě ten vrchol skurvený lenosti. To nemohli navrhnout, aspoň když už tam chtějí mít ty závody, tak víc těch tratí. A to nejsem jako nějaký jako prostě někdo, kdo by chtěl závodit, že jo. Jenom to prostě říkám, že to bije úplně do očí. Takže z toho ohledu hodnotím jako 7 z 10, protože se mi to líbilo, protože je to prdel. Jo, není to špatná hra, to vůbec ne, ale ty možnosti tam jsou. Akorát, že je tam prostě, ne že jich tam je málo, ale to prostě do hloubky vůbec nejdou a není tam, no prostě vy chápete, o čem tady mluvím, že já už jsem to vlastně všechno řekl, takže jo, to je asi tak všechno ode mě a jinak jako vždycky díky moc, že jste sledovali tu sérii a prostě mě to jenom mrzí, jak ten rage dopadnul, že je to dobrá hra, ale mohla to být výborná hra, takhle bych to řekl, takže prostě se to nevyužilo, nebo se to nestihlo využít. Já nevím, jak to přesně bylo s tím vývojem. Já vím, že byl dost problematický a asi bychom mohli být rádi, že to dopadlo aspoň tak, jak to dopadlo, ale stejně to celkem zamrzí. Já doufám, že Doom 4 bude už pořádná normálně. Tam už nebudou ty možnosti, tam to bude koridorová střílečka, ale doufám, že to bude stát za to a že tam to fakt aspoň ten jeden jediný element, když už tam nebudou ty další jako tady, tak když už tam bude jenom to samotné střílení v tom Doomovi, tak doufám, že to aspoň pořádně všechno prostě koncentrují jenom do toho a bude to nezapomenutelný a bude to fakt stát za to, takže díky moc za sledování této série, pokud ještě nemáte odběr, tak hoďte vpravo nahoře, už tady teďko určitě nějakou dobu visí Rage Playlist, kdybyste tu sérii chtěli vidět úplně celou, tak tam máte od první části do týhle poslední, já se s váma loučím a nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a u další série díky moc za sledování a pokud se uvidíme ještě někdy, tak budu moc rád a do té doby zase nazdar!